Tak jo, ahoj, ahoj, u Elitu. Tentokrát letíme. Já potřebuju tuhle tu misi, protože potřebuju tahle data. Ty manufacturing instructions. Tak někdo mi je tam nabídl, tak to půjdu udělat. Pokusím se samozřejmě zase jako s co nejmenší škodou napáchat, minimálně zabít a tak. Jo, takže první, co udělám, vypnu určitě alarmy a nebudu nic lootovat nebo tak, no minimálně. A rovnou vyrazím. No. Tak, jsem na ta data zvědavý. Tak. A pak si budu moct konečně vylepšit zase svoji zbraň. Nebo konečně, prostě už jí na úrovni 3, tak jí budu mít na úrovni 4 z 5, jo? To není tak špatný, na to, že moc nebojuju. Pěkně, pěkný mrmel těch orbit, tohle jako. No. Tak. Padne, no. Držím si palce. Gravitace 0,14, takže jako můžeme skákat docela. To je pozitivní. Tak, takže budu muset najít kontrol, teda command. Až najdu command, tak tam si budu muset naskenovat nějakého trojkového člověka, abych měl přístup, najdeme. Vypneme alarmy a tyhle ty věci a potom stáhneme ta data. No a po cestě, když něco najdeme, nějaké hezké věci, tak taky upí, že? Tak. To. Já to fakt musím přestat říkat tohle. Mě to začíná štvát. Tam jsem vpravo viděl. Teda. Jo, ale vpravo je tohle. Tak. Clean. Tak, klasika. Jdeme si, naskenujeme si lidi. Worker. Hmm.
ten typ, jo. To znamená, že bude... trojkový panáček, výborně. Teď najdeme terminál, který je tamhle. A to je jakože uvnitř, že jo, toho, té budovy. Jo. Tyjo, to je nějaký velký. Jedu, jedu. Jsem nečekal, že to najdu hned takhle na první dobrou. Příjemný. Jsem nevěděl, že se to přeruší. No, tak teď už to vím. Jsem fakt čekal, že to půjde jako paralelně.
No takhle ne. 50%. Tak jdeme znovu stáhnout tam tu věc, no. Jo. Sekund, totále 150. Hezký. No. Nabízejí mise. Žádný. Jsem se nesel, jak jim pomůžu. Tak hold rovnou zmizíme, no. Ještě 40 vteřin. A loď mám tam, jo. Šup, šup. 22 vteřiny. Dvanáct. Fajn, staženo. Transfer complete. Mission status updated. Leaving pressurized environment. Hmm.
Teoreticky mi přibydou 4, když to tam dovezu. 4. Měl jsem 3, to znamená, budu mít 7 a potřebuji 10, takže ještě 3 nejméně potřebuju. Jupi. Bauty pak zaplatím zase někde. Easy. Security Force, ne? Teda Serious Special Forces. No. Aj. Tak, nevím. Na místě. Asi nic novýho nebude. Ale něco, no, tak trošičku to poprodáváme. Mrkneme, jestli tu není nějaký možnost. Není. Poopravíme loď. Jdem to vrátit. Thank you.
tebral do terminálu, ano. Tak chceme tuty. Jej. Pěkný, pěkný, pěkný. Co nabízí tady ten kurýr work, no? I think you'll find the fee for this job is in line with its importance. Okay, so here's a bit no, more about the job. A já chci materiály, Bitty. Takže... I could have really used your help. Já, já, fajn, no. Uděláme, jestli někdo nabízí se materiály. Jedny. To je málo. Na druhou stranu ten collection. Právě, no. Třeba ty support. Salvage to... Jsou se dvě, ale... se obávám, že to bude zase zabagovaný. Jako předtím. Není... Transportation jsme řekli, že teda teda nabízel jedny. No. Jo. Ale. Každopádně, tohle už si udělám sám. Dobrý. Tak díky za pozornost. Everyone's out for themselves, aren't they? What do you want then? No way, that is far too much for a Bye. Tak zase někdy.